Sparta si chtěla proti Slovácku připsat další ligovou výhru a prodloužit svou skvělou sérii, když na Letné proti týmu z Uherského Hradiště nestratila ani bod už 11 zápasů v řadě. Letenští nastoupili do zápasu ve stejné sestavě jako v Evropské lize proti Subotici. Trenér Michal Kordula taky neučinil žádnou změnu oproti vítěznému utkání proti ostravskému Baníku. Zápas začal prakticky v hrobovém tichu a ani úvodní minuty moc zajímavých momentů nepřinesly. A tak na sebe větší pozornost strhly transparenty spartianského kotle, které se dožadovaly vyvození odpovědnosti klubového vedení za neúspěch proti Subotici. První velká šance zápasu přišla v 26. minutě. Srdjan Vlašič z levé strany našel Josefa Šurala a ten z první v tutovce napálil míč do Michala Daňka. A o 5 minut později se Nikolaj Stanču odhodlal ke slušné střele ze střední vzdálenosti, ale jeho pokus znovu pokryl brankář Daněk. Hned potom ale poslal do vápna centr z pravé strany Nikolaje Stanču. Míč po souboji na malém vápně doběhl Srdjan Vlašič a nejdřív sice neprostřelil obranu Slovácka, ale pak přenechal balon Benjaminu Tetehovi a ten poslal Spartu do vedení. 1-0. V 33. minutě se na pravém kraji vápna pěkně uvolnil Alexandru Kipču a prudce vystřelil, ale balon proletěl vedle levé tyče. A Sparta byla dál při chuti. Srdjan Vlašič našel volného Stančia, ten měl spoustu prostoru a tak se ze střední vzdálenosti postaral o parádní ránu, kterou brankář Daněk jenom z problémy vytáhl na břevno. V posledních vteřinách nastavení mohla Sparta přidat druhý zásah. Josef Šural čekal, než mu do dobré pozice naběhne Benjamin Tetech. Nakonec mu ale nepřihrál přesně a ghanský útočník ve skluzu místo balónu sestřelil Jana Jurošku. Slovácko sice před druhým poločasem vystřídalo, když na hřiště přišel Jan Kalabiška, ale o moc aktivnější směrem dopředu zpočátku nebylo. Naopak Sparta zase zahrozila v 53. minutě, když Nikolaj Stanču skvěle našel Josefa Šurala, ale tomu jenom těsně nevyšel krok a na balón nedosáhl. Až v 57. minutě hosté poprvé vystřelili na bránu, když Petr Reinberg přenechal balón Marku Havlíkovi a ten poslal dobrou ránu na Florina Nicu. Rumunský brankář ale byl pozorný. V 65. minutě se k míči po dobré kolmici dostal aktivní Josef Šural, který se obešel stopera Jiřího Krejčího, ale v dobré šanci poslal svou střelu jenom vedle levé tyče. Jenom o minutu později se pořádně osmělilo i Slovácko. Marek Havlík výborným centrem našel Filipa Kubalu, který měl gól na hlavě, ve 100% šanci ale nezachoval klid a poslal balon vedle brány. Slovácko zjistilo, že může být odvážnější a důkazem toho byla i šance, do které se dostal Petr Reinberg. Ten měl dost času najít si prostor ke střele a nebezpečně vypálil, jenže jenom vedle levé tyče. V 72. minutě chtěl Marek Havlík odcentrovat do vápna, ale Uroš Radakovič zblokoval jeho pokus rukou. Rozhodčí Zbyněk Proske se o chvíli později k situaci vrátil a zkoumal je na videu, ale nakonec uznal, že kontakt ruky s balonem byl nezaviněný. Poslední čtvrthodina zápasu už se odehrávala v poklidném duchu a protnulo ji jenom střídání Guelora Kangy, kterého na hřiště nahradil Michal Sáček. Kangu část spartianského publika vytleskala, ale část i vypískala a vybůčela. Sparta tak těžce vydřela 3 body za hubené vítězství 1-0. Redaktoři deníku Sport ohodnotili úroveň zápasu Letenských se Slováckem známkou 5. Nejlepším hráčem utkání byl vyhlášen Benjamin Tetech, který dostal 7.